závěrečného závodu mistrovství České republiky ve sprince. Druhá věc, třeba si připomínat, registrace tady výhradů do 13 hodiny a takovou bude dnes. Já jsem tady na reálu a dělá Vespa. Hledal jsem ty, které tak trochu čekali, že co tak vlastně naprosto zásadně jsme čekali, protože někteří ještě tady jejich říkání v rámci stránku, ale někteří už to mají téměř jasné a téměř jisté, ale samozřejmě celého šampionátu a on mi ho nechce dát, ne? Tak ať ho nemá dělat, že na tomhle finálovém vlastně to tečí.